Přepneme se do game, ale... Vypadá, že by šel mikrofon. Proč mi nejde zase mikrofon? Krám jeden zas. Tak, zkouška mikrofonu. Tak co, bude to reagovat nebo ne? Ach, jo. Jo, proč tam hraje to intro? Já už v intro přece nejsem. No tak, proč se to seká? Dívá to, jak rám tohleto? No toto. Já to snad budu muset restartovat, nebo co? Tak, ale mikrofon se asi hýbe. Halo, halo, slyšíme se? Snad to nezlobí kvůli Discordu. Ale teda seká se to hrozně. Us. Čau, čau. Tak, klusi, ještě zatím někde koukám. Slyšíme se? Tyjo. Že bys mě neslyšel? Oho, tak počkej. Mě? Já tě slyším, jo, jo, jo. Dobrý, jo. Nebo? Jo, měl bych být slyšet. Dobrý, dobrý. Jo, dobrý, už jsem se lep. Tak. Ježíš, teď mi nevolejte. Mapa, jaká je mapa, tyjo? Se ptá Nikla. Hele, Fighting Spirit. Aha, dobře. Tak, kde ho mám? Taky by mohl zalíst na kanál, tyjo. Fighting Spirit. A psal jsi jim? No, byl jsem domluvený s Niklou. Mrdože, teď něco teď založil. Něco... Ano, ano. Ale už tam zase není. Tak mu když tak napiš. Jo. Ty ale mě nějak blbne Streamlabs, ty já tam vůbec nevidím zaplou scénu. Já to snad budu muset restartovat. Oh, to je krám. Ale funguje ti to. A co je tam vidět za obraz? Starcraft normálně. Jo? Ty, tak proč já to nevidím? Nebo já nevím, přijde mi, že to normálně funguje, jsi tam jakby na channelu, že jo? No, já vidím prázdnou obrazovku ve Streamlapsech. To je paráda, tyjo. Uf. No, tak jo, no, tak já budu spoléhat na to, že to běží. Ale teď to naskočilo. Akorát... Jak píše, že tam nějak nefunguje zvuk úplně. Stream jde asi v poho, jen hapruje zvuk nahoru dolů. Ale možná se jen houpeš na židli a proto se to stišuje. No, já s tím zvukem mám problém, protože nemám mikrofon. Používám jenom interní z notebooku a ten je takovej na prd. Takže já se to pokusím v nejbližších dnech vyřešit. Ale teď s tím asi už dneska nic neudělám, no. To je mě tam taky jako vypadávají slova, když tě poslouchám. Tak nevím, jak je to slyšet na streamu. Jo, jo. A je to hlavně asi na začátku, ne? Když už mluvím ve větě, tak je to asi v pohodě, nebo? Nevím. Mně to tam u tebe vypadává tak nějak... Vypadává to i v průběžně, jo? Jo, teď to prej bylo v pohodě. Píše Ek. Tak jo, tak co, kluci, založte. Nikla už něco teda ty založil, koukám.
Jo, ty už tam dokonce jsi. Dobrý. Tak. Menší technické potíže na úvod. Snad to máme za sebou. Tak snad to bude OK už. Tak, ještě potřebujeme teda MDŽ. Matek. No, kde je Matek? Že ten se tváří, že něco zakládá. Tak uvidíme. Tak snad tak. Dorazí každou chvíli. Čekáme na něj. Každopádně je to vlastně první oficiální stream rookie turnaje po základní části. A utká se nám tady teda Niklas snad s MDG, Mat Egem. Náš zápas vlastně s Tachometrem by měl být v pát v neděli. Zatím jsme tak domluvený i s ním, i s Fírem. Tak kde pak ho máme? Ale já teď koukám tady na tabulku základní části. Mm-hmm. A jak se nám umístili oba hráči a Niku máme na 19. místě. Se okay. Skóre 4 výhry a 17 proher. Mm-hmm. A Matek na 22. místě ze skóre 0 výher 21 proher. Tak to máme takže něco ze statistik. Mm-hmm. Uvidíme, jestli třeba Madek urve první výhru, nebo Nikla by měl potvrdit možná roli favorita z 19. Ano, místa. Ano, uvidíme. Já jsem se vlastně taky díval, vlastně jsme se o tom i bavili, že Nikla vlastně proti Mat Egovi vyhrál 2-1, takže už tenkrát urval jednu výhru. Uvidíme, no. Já ho jdu sehnat někde. Jo, Nikla už tady do toho píše, napište mu, no. Ještě nahánět hráče. No. Ne, to byl akorát. Jakože napsal jsem mu, tak uvidíme, no. Jo, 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 aha, ty jsi z toho vyskočila zpátky, jasně. No jinak vlastně ještě se odehrál jeden zápas, vlastně konkrétně s tebou, viď, s Masíčkem. To byly, přišly mi docela rychlý hry. No, tak my jsme hráli vlastně asi první zápas vůbec z playoff ano, ligy. Ano, je to tak. No a teď tak, vlastně kdo neviděl, tak může kouknout u tebe na streamu na záznam ještě, ano, že jo? Ano, případně a na YouTube. A budeme to přidávat i na YouTube, na cz.sk/StarCraft. Takže tam můžete sledovat všechny hry, co se takhle dějou. Teď majoritně teda playoff ligy. Tak, tak. Jinak teda vlastně tebe v nejbližší době, do týdne asi, že jo, bude čekat zápas s LG'em. S Lord Coastem. No, my jsme domluvený na příští víkend. Mm-hmm. Předběžně a čas si ještě upřesníme. Jo. Takže to by mělo proběhnout buď 25. nebo 26. listopadu. Jo, jo. Jinak obecně, jakou máš statistiku s LG? Spíš tě asi poráží? Nebo taky se ti podařilo nějaký vybudovat proti němu? Já jsem s ním hrál jenom jednou v základní části a tam vyhrál 2-1. Jasný. Takže tak. By mohlo být vůbec taky zajímavý. Nevím, jak tomu. Hmm. Asi je favorit LG, ale no, tak vzhledem k tomu, jak teď nehraju, tak určitě je favorit on. Takže jasný. Tak LG je vlastně i v top 4, která je přesunutá v tom playoff. Takže statisticky teď nevím, kolik tam měl výher pro her, ale většinu asi výhry. No já to tady mám otevřený, LG měl 19 výher, 2 prohry. Krásný. Tak, třetí ale místo a já mám 6. místo, 13 výher, 8 proher. Jenom ať to teda dopovíme takhle konkrétně. Tak to máme komplet, jasný. Tak, ale už by se skoro tak, ale čekáme Matek na mate mohl objevit, no. Matega. Mate já GG. Jsem mu teda psal zkus. No. Já bych to vyslovoval správně. Ano, ano. Zkusím písnout.
Kde ho máme? Zkusím na Discordu. Já jsem ho tak před necelou půl hodinou, hodinou viděl někde hrát. Trošku jsem tady koukal na stream. Trošku jsem to ladil a zahlídnul jsem ho, že se tady pohyboval. Konec konců zalogovaný je. No, je. Já jsem mu psal na Bennetu, teď je na Discordu, tak uvidíme. Snad se každou chvíli dostaví. Zvuk je úplně v pohodě, nám píše Ek, tak taky, to je taky to teď vidím, paráda, díky za zprávu. Tak to je super, že to funguje, že to je v cajku všecko. Tak, až na toho jednoho druhého hráče teda, všechno nám běží. Tady mezi tím vyřídím nějakou zprávu. Jo, friend. Matek. Left mu game, tak by mohl... Něco mi napsal, CZSK. Nevím, proč mi to napsal, no to je jedno. Snad dorazí každou chvíli. CZSK, no taky mi teď od ní přišla zpráva. On má ty zprávy nastaveny nějak hromadně, nebo co asi ne? Přijde, že vždycky, ať už u sebe, nebo u vás, na streamech, nebo u Fíra, vždycky se tam objevují jeho zprávy. Tak, každopádně, máme ho tady a můžeme se rád do toho. Tak, to byl fofra. Jo, takhle, no. Slejzáme 11 minut, ano. Tak vypadá, že hráči jsou teda připravený. Popřejeme jim hodně štěstí a dobrou zábavu. Tak a jdeme na to. Tak já si ještě přepnu scénu, jestli se mi to teda povede, ať to máme hezky i s logem a s názvy hráčů. Tak a já představím prvního hráče, přepnu si teda barvy na modrou červenou. A v pravé horní pozici máme za proto se hrajícího MDG alias Matek. A proti němu se postavil za Zergy hrající v červené barvě Nikla v pravé dolní pozici. Je tomu tak. Tak Fighting Spirit, mapa pro 4 hráče. Známá mapa. Neměla by asi ani jednoho hráče překvapit. Za mě nejznámější mapa v historii StarCraftu. Nebo takhle, já jsem na ní hrál, kdysi dávno se hrála furt. Jako to byla dřív mapa jako dneska Polypoint, nebo něco takového. No. Tak jinak Nikla se vydal scoutit do levé horní pozice, což je asi na této mapě v této pozici správné. To je správný, no. Koukám, jak je vždycky dobrý toho ovíka poslat na pozici naturálky toho protose, ano, že? Ano, přesně tak. Jinak teda MDG staví pylon takhle u kraje. Nevím, jestli se mu pak bude, jestli mu došáhne ten range pylonu až na levou dolní pozici, kde by měl stavět forge. Jo, ne, tak tam hodil gate, ale vešla se tam ještě. To možná můžou být i dvě gatey vedle sebe, když tak na to koukám. No, teoreticky by mohli se vejít, určitě, ano. Já teda u MadEggu nevím, nejsem si jistý, jak on hraje PVZ-ko. Jestli je víc agresivnější a chodí takhle s gateou tradičně, nebo jestli je to nějaká výjimka jeho. Hele, nevím taky. Každopádně Nikla teda nahodil hečku. Co to bylo, 12 heč asi, viď? To vypadalo na 12 heč. Hned půl, takže taková klasika. Žádný výmysly, jako 9 hedge nebo 11 hedge, takže úplně standard. Každopádně MDG teda nahodil forge. Ještě teda nemá naskautěnýho Niklu, tak asi si ještě nechce dovolit Nexus. Ale přidává asimilátor, okej. No.
To je zajímavý build, že by to byla fejková těžba a rozjel by nějaký rychlej tech nebo speedloty nebo něco takového. Uvidíme, zatím to tak vypadá. Ale na to, že má gateu na začátku, tak ještě ani lota nevidím. A už vylezat, tak jo. Máme deko právě na scoutu. No ale jestli bude fejkovat tu těžbu, tak Nikla zatím nevypadá, že by šel scoutovat dronou ani. Takže to ani neuvidí. Mohlo by ho to překvapit, ale no. Na to, že už asimilátor má, tak ještě z ní netěží. Přidává no, teda kanon. On něco natěžil. On natěžil jo, to je něco. Natěžil stovku, dělá a upgrade, dělá plus jedničku. Natěžil stovku. Jo, tak to se omlouvám, to jsem přehlídnul, že teda je stáhnu. To bude hodně rychlá jednička. Cyber teda. Tak čeká tam proba na naturálce na to, aby udělal Nexus, ale ještě mezi tím staví Cybercore doma. Ano. A vrací proby do gasu. Tak to je hodně takovej zvláštní build. Zajímavý, jo, jo, určitě. Nikla se jde teda dopředu podívat se šesti lingama, ale ta vol by měla, i když tady napravo, no, je tam škvíra, měl by tam dát lota. Tam by mohl proběhnout, no. Ale asi si na to netroufne. To je jenom dva loti, jeden kanon. Těžko říct, jestli by tam nějaký link prošel vůbec. Každopádně Nikla už má hotovej lair. To budou docela rychlý mutalisky asi. Když tak to a, víc... A Spyru už právě rozestavil. Ano, když tak to klidně víc komentuj za toho Zerga, já tam ty timingy vůbec neznám. No a... tak to vypadá na klasický dvě hedge Spire za Zerga. To se spíš dneska jezdí proti Terranovi, ale jako... Proč ne to zkusit na Protose asi? Určitě, určitě. Není problém. MDG začal stavit Stargate, takže se mu to bude hodit. A ještě druhý Stargate. Ty, jo, jo. No vidíš, ty jo. Jak kdyby nás tady poslouchal. A dělal counter. Já jsem si teda nevšiml, kde skončila skoutovací proba. Určitě byl u Nikly v mainu, tak možná tam mu umřela. Ale taky. Tak jestli to viděl, možná ten Lair. Jo, myslím, že tak dlouho tam nebyla, ale no, kdo ví. Každopádně tak rozhodně viděl stavět se Léru. Jo, ale Corsera ještě nedělá. Ale nemá pylon. Teď se dostaví pylon, jo, tak se jo, tam naklikne blue. Rovnou Corsera a už ano. Se vyrábí Corsa. Pravda. Mezitím roztěžuje naturálku. Ale Spire už je hotová. Teď je důležitý, aby si Nikla pohlídal larvy. Pravděpodobně dělá 4 mutalisky. No, mám pocit, že Mladek ty se larvy... pouští ven, tady lotama. Jo. No, tak je tam ještě Overlord mezi tím. Já jsem právě viděl dvě larvy Dva ještě. Overlordy dokonce. Jo, jo, jo. Dvě larvy byly rozdělané ještě než byla skynutová. Tak uvidíme, kolik Takže těch ve finále ty mutalisky budou o fous pozdějiš, než by měly být. A tady už jsou dva korzéři. Každopádně už se tady slítají. No, ale chtěl by to možná jeden kanon do té mainy dát. Já to mám taky radši, je to nevím. Bezpečnější, ale teda z Double Stargate je to asi v klidu, no. No, tak. Záleží, kolik těch mutů teda bude, no. Zatím je to... 3 korzéři proti 4 mutů. No nevím, když no, tak... No, tak zatím je tady 5 mutalisků, 6 mutalisků. No, tak ty korzáry by tohle to měli zabít, že jo? Tady už jsou 3, 4 hotový, ještě pátý se vyrobí, bude tam plus jednička. Tak, ona ta plus jednička se dělá určitě na R, bych ti řekl. A letí nám tady teda 7 mutalisků do mainu, protosovýho. Nikla teda dost opatrně. A je tady ještě, kanon, trošku mimo pozici další. Bych řekl, bych ho spíš viděl v těžbě, ale... Chce si krejt ty Stargatey, no. Střádá mutalisky, už jich je 9, ale... A těch korzerů začíná být má Hydralis Gen, má Evolution Chamber a chystá se expit na 6. hodině. Tak, ale mu ti jdou dopředu. Ale máme tady první střed.
6 korzárů proti 9 staklej mutaliskům, to bude bolet ty muty. Ajajaj. Au, tak tady hned padly nějaký dva mutalisky, zbytek přišlo o hodně života. A teď to bude bolet Niklu, těch korzů je hodně. Teďkon Nikla vlastně nemá vůbec nic na obranu. Tady se teda dva korzy zasekly, ale... Pořád 4 korzáry, tady jsou daj mutalisky. Vypadaj. Ale tady dvě hydry sejmou jednoho korzára, asi jo. Tady, tady Skarže. Postaví vší se Skarže. Ale teda všechny bouchly do jednoho. Ale na 4 korzáři zůstávají, další korzáry jsou dole. No. Asi docela dobrý trade, ale... chtěl by to o ty korzáry nepřicházet. Ale ty skorče postupně ty korzáry ničej, no. Jo, jo. Další teda nevyrábí. Další overlord padnul, ale korzáři jsou pryč. No a teď co? Nikla je v supply bloku. Loti vyčistili lingy před naturálkou. A jo, tak bude ještě korzéry obnovovat. Mezitím si teda Nikla zabírá 6. hodinu. Jsi tu, Vile? Jsi nám vypadnul? Tak a Nikla tady má docela... Vile, slyšíme se? Já tu jsem, slyšíš jo? Mě? Jo, dobrý, jo. Chvíli mi přišlo, jestli vypadnul na chvíli. Už tě slyším, no. Slyšíme se, ne? To bude nějaký zpoždění asi. Občas tě slyším. Mě slyšíš, jo? No já tě teďko neslyším v tuhle chvíli. No. Jo, tak tam bude nějaký zpoždění, no. No, já tě slyším, tak nějak vypadáváš, no. Nevím, no. Řekněte v chatu, jak to je slyšet. A přijde mi, že to komentuješ jako pozdě. Tak ono to může být tím, jestli, kdyby byla chyba u tebe, tak... To pak bude... zkusíme mezi hrama pořešit. Jo, tak uvidíme. Já mám teď 9 lotů venku a chystají se zabít 6. pozici. Ano, vidím. Jak to stejně. Vidíš ty? Teď lezou rampou. Dobře, nevadí, budem v komentu pokračovat dál. No, loty tady zabíjí drony na 6. pozici. Ano. Je jich teda hodně. Mají zatím... Aha, tak to máme hodně rozházený teda. Máme tam mezi sebou asi velký zpoždění. Ale vypadá to, že bude chyba jenom na tom Discordu, protože... Když jsi to komentoval, tak to přicházelo včas od tebe. Já se odpojím. Dobře, tak zkus se odpojit. A každopádně Nikla ubránil 6. hodinu a jde dopředu s velkou hromadou hyder. Mad Egg by mohl už mít vynaleznutý Stormy, má tu jedno HTčko. Tak uvidíme, jak se proti tomuhle budeme bránit. Máme tu 6 kanonů, pěkná Storma. No a tohle by... Mohl Nikla ubránit, teda pardon, MDV ubránit. Tak, co Vile, jsi tu? Vrátil ses? Jak se slyšíme? Nevadí. Tak, každopádně, MDV má o 20 větší supply.
což je takové tradiční v tuhle chvíli. Další hátečko tady. Já s tím 10 vteřin dřív než na Discordu. No ano, ano, já jsem si to myslel. Na streamu to asi běží dobře, ale na Discordu mě slyšíš se spožděním. Jo, jo. Tak já se tam zkusím přepnout. Zkusím to položit a znova se připojit. Tak uvidíme, jestli to pomůže. Já jsem šel zase pod lípu. Odešel jsem z lípy a vrátil jsem se k lípě. Dobře, tak já přelezu na dub. Tak, jak se slyšíme teď? Haló, haló? To mě... slyšíš mě, nebo ne? Slyším tě. A ty mě? Asi co? Co jsi teď říkal, to první slovo jsem přesle? No, ale říkal jsem ho dávno už. Jo, jo, dobrý, tak snad... Nebo teď se slyšíme? Já myslím, že teď se slyšíme, to dobře. Jo? Jo. Zareaguj, kolik je 1 plus 2? 1 plus 2, 3. Jsi mě zvládl. Dobře, tak jo. Teď to je dobrý. Tak mezi tím si MDG zabírá horní pozici. Zhruba 11. hodina. Tak. Lurkeři no ale je venku. Tady už velká armáda od Nikly. Je to tak. Observa tam teda máme. 11 lurkerů. Háteček je teda taky dost, ale proti těm... Jo, 8 háteček. Chtělo by to uvidíme, tak nějaký jak to guny. Vykliká. Ježíš, ty hátečka tady chcípnou všechny. Jo, jo. Chybí k tomu nějaká armáda ještě. Ale nakonec tady spousta háteček ještě přežilo. Jo, jo, Nikla do něj nejde a jde mu do naturálky. No dějou se nám tady věci. To je zajímavý teda. Nikla útočí přesně frontem na naturálku, ale tam je dost kanonů. A mezi tím... MDG se stáhnou na třetí pozici. Matek, přesně. A jistí to tam. A teda kolik tam toho má? 9 háteček a k tomu kolik? 3 loty polomrtvým. Jako, chtěl by to, no, nějaký guny vyrobil v mainu, ale přichází o vol. Tam je osmička lurkerů. No a teď by to chtělo spojit tu armádu, jak má doma s těma HTčkama. To by bylo úplně super pro Matnega. Jo. Krásná kompozice. V tuhle chvíli on doma nemá HTčka a vepředu nemá guny loty. Tady on by potřeboval snad s těma HTčkama jít teď nahoru a vystormovat to ze spoda, no. Jo, no. Ještě nějaký observera doma. Ten blok takzvaně do kleští. Tak, tak. Jenže už přicházejí i hydry a ne úplně málo. Ale teda řekni mi, ten rozdíl supply tady je taky obrovský. 139 ku 92. To už je docela rozdíl. No, jako on, Matek má hodně, akorát prostě, teď spojuje armádu, ze spoda jdou HTčka. Teď to vystormovat. A z vršku jdou Gunlo. Hezký stormy. Krásný stormy tady padají. Guni se mu tady bohužel sekají teda. A teď pozor na ty další HTčka. Ježišmarja. Jako, ještě ta storma, OK. Dobře, ještě další storm, ale tak jako vyčistil to pěkně nakonec. Nakonec to dopadlo líp, než jsme mohli čekat. Tak ale, mezi tím tady Nikola jde na tu třetí hodinu. A to by asi mohl dobít. Tam je hodně hyder, no. Pouze 4 kanony. Trošku se mu tam motají teda, ale... Ty vlá, on to snad nedá. Teď je potřeba, aby Matek zareagoval a šel to bránit. Jo, jo. Tak by možná měl schodit i nějaký kanón. Rovná armádu. No, no.
Motá se mu to tady trochu. Tak, každopádně, abychom si řekli Ale... upgradey. 2-1, 2 u Utose. Ty vole, to je hodně, jako a 2-1 docela. Na Hydrách. To je pěkný. A nakonec teda Mad Egovi se povedlo tu třetí hodinu udržet. Ta armáda tam nakonec přišla. No a teď bych řekl, že je dokonce Mad Egg ve výhodě. No má skoro dvojnásobný supply, to je šílený. Myslím, že Nikla má Ale chtělo by to... málo těžáků, no. Nebo já nevím, tyjo. Ale Mad Egg teď krásně přeposílá z mainu těžáky na 12. hodinu. A mezi tím Nikla se snaží tady dobít tu třetí pozici. A nedaří se mu to. No, tohle už... Podle mě Nikla o té 12. hodině neví. No. Nikla teď nemá vůbec ale žádnou armádu. Tak, ale... Nemá armádu, ale Mad Egg se nikam teď nechystá. Teď možná, kdyby šel zabít Niklu, tak se mu to snad povede. Jo. Protože ta jeho armáda je opravdu obrovská, tyjo. Určitě. 2-1-2. Nicméně, má tam observery v armádě. On teda jde do levého dolní pozice. Což je asi správně, protože tam Nikla začal těžit, tak... Může mu to tam schodit, já bych teda asi... Nejsou myslel... tam lurkeři. Jo. Jakože určitě na naturálku taky, jako... Je to taky možnost, no. Tak, a je tady teda útok. Hezká krásný storm na Hydry. Ano, druhá ještě. A ty toský armády je opravdu strašně moc. Lurkeři se sice za nami ještě dobíhají čtyři lurkeři. To je bez šance. Zezadu, ale... Vystormovaný. Tadle těžba drony. Padne. A mezi tím ale Nikla ještě zabíjí třetí hodinu. Tam poslal Lingy. Povedlo se mu to tam probít. Jo. Tam si to Medogo nebo hlídá. Tam na to kouká jedno HPčko. A je teda nabitý a dva má na kanony. Ale tohle Nikla schodí. Tu máme takový menší base trade, i když teda Medogo to neměl ještě ani roztěžený. No, ale tak jako vyhodil tam docela hodně peněz, jestli tady celkově padlo nějakých 10 kanonů. Jo, to... Nexus jako... Nějakých 2000 tam určitě vyhodil minerálů. Je ale... pravda, že Nikla na to dobití tam taky mu spadlo hodně hyder, ale... Je fakt, že Medogo to nemusí moc trápit, jsou to... No, ale teď ho můžou trápit ty lingy tady na naturalce. Jo, tam teď nemá nic. Mainu trošku ale armády. Kanony si s tím... Tohle padne. Ty vláho, to je obrat tady. Je to takový, no, 3 no, base teď... versus 3 base, ale Medug má roztěženou jenom jednu. V mainu a na naturálu dotěžil. Kdežto Nikla těží ještě na všech třech vlastně. No, promiň, povídej. No, těží, ale... Taky no, bude nemá to těžovat, moc těch no. dron. A teď Mad Egg je tady tak ta armáda rozházená, ale to nevadí, protože fakt jako ty upgradey jsou silný. Jo. Ježiš, ty HTčka tady tam. Ty se tam prochází jak mě, hele. Jo, no. Tak, jeden lot tady na naturálce unikli, ale teď už to asi jo, Mad Egg jo. bude zabít, tyjo. Ale jako dobrá hra, jak píše i Egg, že kluci hrajou dobře. Pardon, já samozřejmě jsem je to fakt zajímavá scénu. Hra. Artos is Pylon. Chtěl by to, aby Mad Egg zabral ještě tu jednu těžbu. Určitě. A pak to bude už neoddiskutovatelný. Má tam teda hezky aspoň jedno HTčko. Přeposílá tam další prouby, ale chtěl by to další bázi, no. Ono teoreticky, když to tady teď dobije, tak může ukončit asi hru, no. Tak a proto se chystá frontem. Máme to tady. A to vypadá, že asi dobije, no. Jo. Wow. Hezky vystormovaný ještě. No a teď, hele, máme Defilera tady, dokonce dva, ale ty hnedka umřou. Zezadu přichpíhají Lingové, ale máme tady Archona. A je tady GG. To už nemohli nikdo zdorovat.
No ale zajímavá hra teda. Hele, pojď zkusit restartovat oba Discord. Vypnout, zkusíme, zapnout. jo, jo. To mi přijde, že se to zase spožďovalo na konci. Taky mám ten pocit. Tak, zkusíme. Tak, každopádně můžeme si přepsat skórem, než se s Vilem zase spojíme. A hráči nám vyberou další mapu. Tak, Nikola versus MDG. 0-1. Tak. Tak, Vile, jsi zpátky? Slyšíme se? Já tě slyším, ty mě? Já tebe taky. Dobrý, dobrý. Tak vidíme, jak dlouho nám to vydrží. Jestli si nezavoláme přímo, víš, nebo přes Bnetovou aplikaci, nebo přes možná, něco. Možná by to bylo lepší, asi to zkusíme, než nám kluci založí. Ten Discord je, tam je hrozný, takovej no. Jeblej, mi přijde. Jo, jo. Počkej, akorát jo, vidím tě tu. Zkus mi zavolat přes Bnet, tam to taky nějak jde, mám dojem. Zkusím, jdu to tam najít. A Discord asi úplně vypnu, pro jistotu. Tak. Oh je, to jsou technické potíže. Tak, join. Haló, slyšíme se, Vile? Tak co, slyšíme se? Já tě teď slyším, lepší, co ty nebo... mě? Dobrý? Teď tě slyším. Super. Tak akorát asi tak tě musím trošku zesílit, přijde mi, že tě mám trochu potichu. Tak řekni něco. Raz, dva, raz, dva. Pardon, tak to jsem teď zesílil pro změnu moc. Mi to málem urvalo uši a snad ne i lidem na chatu. Tak řekni něco teďkon. Tak raz, dva, jo, tři, myslím, čtyři, dobrý. Pět. By to bylo málo, tak řekněte, jo, tak... já Vila malinko přidám. Jo. Tak to zkusíme takhle a snad to bude. Uvidíme. Tak, každopádně mám tady zprávu od MDG, že se šel vyčurat. Na toaletu nám šel. No. Jak správně se říká tady v kruzích, toaleta. Tak, já si mezi tím tady naliju vodu. Ale nevím, co ten Discord dneska vyrábí. Já nevím, možná jestli je to netem u mě, u tebe, nevím, fakt nevím. Tady mi to přijde v pohodě, to je jo, vyloženě jo. Chyba Discordu. Asi jo, no. Protože ani hra nelagovala, tak... Jo, to je fakt, no. Já jsem tam něco komentoval. Aha. A ty jsi to pak asi za 10 vteřin... Ty jsi opakoval, jo. Ale já to slyšel a jako... A mně to přišlo... Mhm, povídej, no. Mně to přišlo fakt jako divný, no. Jo. Ale jako já jsem tě tu asi slyšel vždycky bez ten správný moment, ale asi ta odpověď vždycky vůči mě, jo, moje vůči tobě, se nějak spozdívala, no. No jsem zvědavý, jak to bude vypadat na streamu, teda. Uvidím, koukneme pak na záznam. A teda na ty záznamy tolik nekoukám, člověk, znáš já to, nechce ne, se, nechce se mě, slyšet znova, no. Tohle mě zajímá, jak to probíhalo, jo. Teda. No tak aspoň to nebude takový nudný. Jo, tak teď druhá hra už se snad budeme věnovat hře. No a uvidíme, třeba bude i třetí. To zní jako pivečko. Nebo co tam máš, co jsi otvíral? Jo, pivečko jsem si tady nalil k tomu. Dobrou chuť. Abych neměl vyschl v krku, děkuju. Tak a koukám, Nikla založil, tak už se taky připojím. Jo. Tak ještě tady nemáme... Čurající mdž. Ještě jsem nevrátil z toalety, tak. Tak.
Jo, ty stormy. Stormy byly brutální. Tak uvidíme, jestli nám MDG, teda Nikla otočí, nebo jestli MDG No. urve 2-0. A já koukám, tady je taky loser's bracket, což je super. Ano. Takže sice někdo vypadne z winner's bracketu, ale ještě se neloučí z celé soutěže Určitě. a pokračuje dál. Tak, každopádně, jsme ve hře. Jo, já ještě teda přepnu scénu. Streamlab se mnou zase nespolupracuje. Nevadí, každopádně představíme si hráče. V pravé dolní pozici máme červeného za zergy hrajícího Niklu. A v levé horní pozici máme protoského hráče Mad Ega. A Nikla si zvolil pro druhou hru, nebo pro druhý duel mapu Polypoid. Jo, to jsem to na se chtěl zeptat, jakou to máme mapu. Ale mně se nezobrazuje skóre. Jo, tak já to zkusím ještě jednou tady pořeším. Aha. Tak Nikola zatím dělá extractor trick. A jak jste mohli vidět, tak to byl velice povedený extractor trick. Nezrušil si při tom dronu, nedostavil se mu extraktor. Takže všecko tak, jak má být. Jo. Nezrušil si přitom larvu. Ne, právě. Takže je to nějaký jakože overpool a s předtím s gastrikem. Takže takový overpool hybrid. Tak a No a mezi tím Matek. MDG jede, promiň, klasiku jako v minulý hře. Ale pozor, No. tak nakonec ne, jede double gate. Jsou tady double gatey. No. A teď je otázka, jestli tenhle overpool bude zabíjet tu gate. Podle mě ne. Podle mě teď mám Mad Egg výhodu, že prostě bude mít víc slotů než Zerklingů. No, uvidíme, no, jak se s tím Nikla popere. A každopádně Nikla to naskoutoval. Ano, ví o tom. Takže ví, na co se připravit. A zároveň Mad Egg naskoutoval Niklu, takže taky ví, co ho čeká. A co ho nemine? No, my ne, no. Tak, 4 lingy tady máme. Ne, 6 už. Tak, Skipy, ahoj, vítám tě tu. Je to 1-0 pro MDG. Já bych vám rád zobrazil i skóre, ale Streamlab se mnou nějak nespolupracuje. Tak, tady padla skautující proba. Jinak my se teda slyšíme Ale dobře teďkon. já myslím, že Jo, jo. Že super. jsme i v real timeu a Ano, že nám to je to i konečně bez začalo zpoždění. fungovat. Tak a ano, je Skipy, je to BO3. Takže buď Nikla vyrovná, anebo MDG vyhraje 2-0. No a 6 lengů běží k MDG, ale on už dělá kanon. Má tady 5 lotů. Jo. To je docela hodně, to je To je skoro hodně. stejně jak těch lingů, že jo. Tak, s tím si snadno poradí. No a Nikla. Matek by teď měl tlačit, si Ano, myslím. určitě, určitě. Každopádně já koukám na tu verzi té mapy. Nějaká hodně drevní asi, Polypoid. To je tady, když koukneš na tu pravou dolní pozici na naturálku k Niklovi, Aha. tak dneska je gaz vlevo a tady je vpravo. To je jen tak No mimo. jo, ten gas je tady úplně divně. Co to kluci A založili? v levý horní pozici je to taky divočina, tam má být taky vpravo, mám dojem.
Jo, Že... ten gas, jo. No, nějaký drevní polychojs asi. Tak to je vtipný. Kdyby Tak. tady byl Flipendo, tak už nadává, jo. Jo. Tak každopádně pět lotů před naturálkou, ale už je tady i Sanka, takže tohle by asi měl defnout. Tam Sanka 11 slingů, Ty, ale ale by ty 11 lingy slingů měl by neměl stáhnout. zabít 5 lotů. No, do toho dokonce by 6 neměl lotů. chodit, ty bláho. A to zabolelo. Tady padlo těho 7 lingů a žádnej lot. Byl docela dobrý trade pro Medogu. Madega. Určitě, rozhodně. Medogu. No jo, a ten se chystá kouknout zkontrolovat čistou pozici. A to je výborný tah od něj, protože tam není sankenka. Jo. Tady ta hečka padne. No, asi padne, no. A ještě posouvá loty na klif, aby zabránil přicházejícím lingům. Tak to je krásně zahraný. No a nutí Niklu lingovat. Já jsem si teď nevšiml, kolik měl gasu, jestli tam má nakliklej speed na lingy. Asi jo. Tyjo, to jsem se taky nekoukal. Každopádně teda... Hečka Nikola... padá, ale... Jde dopředu s lingama. Matek nemá nic doma. To by ho mohlo mrzet, ale tohleto. Jenom se jeden tady kanon. Tady zahleděl do útoku a tady jenom jeden kanon. A prouba jenom jedna ve volu teda. No. A loty tady zabíjej dole larvy. Teď se dodělal dva loty. Ale těch to by lingů mohl, je tady hodně. To by mohl umlátit teoreticky. 18 lingů. Loty nejsou v pozici úplně nejlíp. Jo, hlavně padají umírají. Ty jo, ale... Ale ta pita Nikla... proba jo, to jo, jo, jo. On teda může proběhnout zleva, ale nějak se tam zasekává. Já, ale kanon... Ale kanon padne. Kanon padne. No. Ty žili tři lingy. Což není moc. Sice mají speed. Teď je otázka, jestli lingy... stačí sundat ten pylon. No, no. A dobíhají další lingy. Se speedem 9 lingů, ty tam budou hned, i když je to tak. na cross pozici. Medogl sice stahuje loty, ale jak říkáš, přibíhají další lingové. Pylon padá. Druhý pylon taky padne. Teď... Tady už se žádný loti nedostaví. Dělá sice korzéra, ale tomu nebude nic platný tohle. No. Tady potřebuje kanon doma udělat. Nikla krásně otáčí. Ty blá, viděl jsi no, to? Viděl se, jo, jo. Ten pylon, Nikla tam chvilku zaváhal, když ho zabil a on to BDGO dá? Ale pozor, přibíhá další hromada lingů. Další vlna lingů. Už se speedem. A loty zase minul mimo pozici. A kanon se taky nebude konat, protože tam není... Není ani pylon, no. No, Nikla by možná měl schodit i gatey teďkon. No, a to taky dělá. A podaří se mu to. No. Zabíjí i loty. MDG teda přidává kanon doma, ale... Vo naturálku určitě dva. No, tím se vracíme jsi... tak o 4 minuty naspátek ve hře. Nikla přišel... No, těžby. Ano, no. Base straight. Ten korzár by teď měl úřadovat. Jo, aspoň zabít nějaký ovíky. Stojí tam na bázi. MDG trochu nestíhá. Snaží ale se doma přežít. Tohle, já tam se, tohle se obávám, že MDG neudrží, tyjo. No ale ty jeden kanon je hotový. Jsou na dobrý pozici, pěkná, ale jeden ještě není dodělaný. Si pěkná. Tady si hezky MDG pomohl troubama. Lingové zatím sundavají Stargate. A korzár už úřaduje mezi tím, unikli. Ano. Ale sporka bude včas, takže padne tak jeden Overlord. Mezi tím padá teda Stargate. Medogu na to stáhnul většinu prou, takže teď dlouho netěžil. Lingové teda padají. Mezi tím padá naturálka. Dodělává se Gata. No, tak tohle no, bude ještě Nikla zajímavá je hra. Teď je ve výhodě. Teď to hezky Nikla otočil. Jak jsem od něj měl strach, když mu padla ta třetí báze, tak teď tak to dorovnal. Tak se zdravě naštval jo. A začal pumpovat lingy a povedlo se mu zničit MDG naturálku. No a teď uvidíme, co s tím MDG udělá. Je pouze na jedné těžbě.
Nikla nahodil Hydraden. Takže Nikla nemá tolik dron. Vlastně ale jo. těží pěti. Zrovna to chci říct. Spíš teda čtyřma, ta jedna mu tam stojí. Ale to dělal teď další. Jak kdyby nás slyšel, tam další přidal. No, naturálka je docela dobře saturovaná, asi, viď? Nějakých... Jo, tam je to v pohodě. Jo, on mu tady vběhnul lingama dolů. Zatím teda tady další gatey. No, tam možná na tu levou gateu by mohl zleva okousávat dvěma lingama. No, možná. On ten kanon má velký range, no. Ale v tom rohu... Jo. V tom rohu by to asi mohl zkusit, no. Každopádně má jeden upgrade do obrany MDG. Jo. Nevím, jestli proti lingům je asi lepší útok, že jo, protože ty lingy... Určitě, přesně tak. Nicméně Nikla jde dopředu, sundává kanón. A jo, tohle to není... bylo nadrzo, ale jo. Vyplatilo se mu to. Určitě. Oj, když vyplatilo... K tomu druhému kanonu už se dostane... No, teď už to nebylo tak dobrý. Teď už to nebylo tak dobrý trade. Dokud sundal ten kanón, tak to bylo dobrý. Kdyby se stáhnul a ohledal gatey, by to bylo no, super. No, jenže Nikla měl krev v očích, chtěl to sežrat. Trošku se tam unáhlil, ale už tady máme i hydry. No, já si myslím, že ty hydry to vyřeší. To už bude, tak, to už bude jiná písnička, no. Protože, jako kdyby měl MDG Citadelu jo. A dělal speed na loty, tak no, to ještě aspoň, dá. Aspoň se speedem, takhle s tím moc už neudělá. Ale takhle ne, no. Ono tohle by už skoro chtělo i Stormy, no. Těch hyder tam přijde moc. Víme, jak Nikla bude tak teda váhat s útokem. Aha, povídej. No, ale Nikla si zabírá zpátky 6. hodinu a na hydrách už je speed. Ale teda... Myslím, že range bude každou chvíli. Jo. MDG teda jde s pěti lotama ven. By byla sranda, kdyby mu to tam zase schodil. Ale on potká hydry cestou. Jo, hydry jsou můvnutý, tak tady dostávají zásah. Jo, a teď je můvuje zase zpátky? Okej. Okay. Tak tam padly tak 3-4 hitry úplně zbytečně. A MDG jde těma lotama zpátky na tu 6. hodinu se kouknou. Tak jsem zvědavý, jestli tady další 5 lotů zničí 6. hodinu a pak zase přijde o naturálku. Jako Nikla by tam mohl poslat ty hitry, ale ty než zase vylezou po rampě. Tak uvidíme. A tady MDG dělá Stargate znova, to si myslím, že když viděl ty hitry, tak je... Snad i zbytečný. Zbytečný. Nikla teda zrušil tu hečku, přichází od dronu. A těch hider je teď hodně. Je. A ty loty než budou mít speed, jestli se vůbec dělá. Citadelka se dodělala před chvílí. Upgrade je teda pořád 0-1, ale točí další. Dokonce 3 forge už má. To je okay. Taky zvláštní vol, jo. Ale hydry tady jdou za tím movem, ale to by nemělo tohle... vadit, protože jich je fakt jako hodně teď. Určitě. Na jeden kanon a 3 loty. Tohle i kdyby jenom A mluvnul, tak to ty hydry dají. Ale ty 3 forge, to je zajímavé. A je tady GG. Takže pozor, Nikla srovnává na 1-1. No, tak uvidíme 3 hry. Drama v prvním kole playoff rookie turnamentu. Krásný začátek. To víc jsme si mohli přát. Tak, ale mě v tom streamlapsu už začínají ty scény opravdu srát. Mně se furt ta scéna nepřepla, jo, tam, kde mám napsaný i score. Zůstalo to na té úvodní. Ach jo. Vím, že já když to vypnu, tak se vypne stream, jo. Co můžu tady udělat? Ono mi to vůbec nereaguje, ať klikám kamkoliv. Nic no, hlavně, že je vidět hra.
No, mezi tím nám tady Fír poslal statistiky základní části, koukám. No, já jsem zahlídnul link, ale neotvíral jsem to ještě. To vypadá hodně hustě. To pak proštudujte na chatu. Dobře, taky se podívám. To je hodně cool. Jo, jenže já tam takhle vlastně nemám ani logo. Vůbec se to se mnou nebaví. Je to mě tak štven. Tak hráči, Mdogo si žádá chvilku pauzu. Tak máš čas řešit technický problém aspoň. Jo. Jako za mě úplně nejradši bych to znova restartoval ty stream a psinu. A hold, potom ten stream asi napojím, no. No. To bude asi nejsnažší. Rozumně, ne? No. Tak jo, tak já to ukončím na okamžik, vydržte chvíli. Zkusím teda, ono je tady možná nějaký tlačítko na restart přímo. Tak, měli bychom být zpátky live. Už teda vidíte i skóre, já už tu scénu nebudu přepínat pryč, už takhle zůstaneme, nebude to teď chvíli vypadat hezky. Ale nebudu riskovat, že se mi scény zase nepřepnou, takže nechám logo i score s hráči už teďkon ve scéně. Tak, Vile, slyšíme se dobře? Jo, slyšíme jo? Se pořád dobře, konečně. Paráda, výborně. Tak, popřejmě hráčům hezkou hru a můžeme jít na to. Každopádně, máme mapu Eclipse. Ty prosím tě, já mám takový tušení, že Eclipse není na aktuálním ledru, ne? No počkej, já, on to pustil, aniž by si Nikla zvolil rasu. Nikla je tam random, ježišmarja. Co se mu udělalo? Ale hlavně Nikla nehraje. Tady hlavně není. No, to dáme re. Co to děláš? To bylo dobrý, jako. Re. Tak pryč, znova. Znova a lépe. To bylo takový uchvátaný tohle. Jo. Ale tak je... Já nevím, jestli to nějak hrotit, že to není v tom mappeku teď. No, jako... Jakože jsi oficiální jiná, no. Streamer, asi by se to nemělo, že jo? Ano, nemělo. Já se tam zase nemůžu připojit, ty vole. Mu to písni, když tak, jestli... Už to otevřel, už se tam vejdem oba, už tam můžeš. Jop. Nepočkáš 20 sekund. Tak, kluci se nám tady zatím budou malinko pošťuchovat. Ale tak, budeme to brát tak jako doposud. Prostě hráči se dohodli, že mapu odehrajou, tak ať si ji dají, no. Tak, klidně hrajte. Takže nevadí. Jdeme dál, tady. Mdogo to nevadí, když ji založil, tak to je jasný. Tak. Máme, jdeme z BO3 do čtvrté hry. Do třetí. Když tu třetí nebudeme počítat teda. Jo, takhle teď. To myslíš. Jo. Ale jsou tady nějaký renonci teda. No. Já tam teda vidím všechny hráče teda, waiting. Já taky, no. Jo? Tak v tom nejsem sám, jo. Jo, mě to ani nepustilo do hry, teda. Aha, já teda ve hře jsem, ale čas 0-0. Máme dobrý stream dneska. Ty vole. To jsou... Co nám ten Blizzard dělá, jo? Nejdřív tak. Se rozhodne Discord, že nebude spolupracovat, no. Teď Blizzard. Tak vy jste to... Ty už jsi leftnutej, mrdete taky. No, když já tak tam... to ložni ty, prosím tě. Jo, zkusím, no. Já teda akorát se musím dostat ze hry teď. Dám drop. Jo, dobrý. Jsem se bál, že tam zůstanu.
Já založím, ale skoro bych jim nejradši založil něco oficiálního teda. No, založ ten Ale Eclipse když už asi, se, když už se na jestli ní s tím nemají dohodli, problém, necháme jim jí, no. tak bych to neto. Tak, Eclipse tadyhle. Protože Bůh ví, jak to máme s tím zakládáním, že jo, tak ať možná, no. tebe víme, že to funguje, tak... Těžko říct, s kým to je. Tak. No, teď, ale aby za mnou zašli teda. Jo, no. Nikla přišel, dobrý. Jo, Nikla přišel, dobrý, tak fajn. Teď to spustíme, až řeknu já teda. Tak. Nějak to tam laguje? Tam nikdo nebude dělat píše žádný Škopek. Blbiny a... Škopek píše, to nějak laguje, pořád loader. Jak to vypadá teď, Škopku? Už bychom měli být... Jak se tomu dá režimu říká? Twitch? Stream? Nebo... Hele, ale já na druhém počítači mám ten Twitch pustěný a je to tam vidět dobře. Mně to taky přijde OK. Tak Škopku, je chyba na té straně. Tak. Václavson, čau Václave, vítám tě. Čau jde Václave, to píše, že to jede v pohodě, Egovi to taky jede v pohodě. Kluci píšou GLHF, takže pouštím. Pardon, malinko tak jsme jedem. Se tu tak, zakecali. Tak teď už snad do čtvrtice, nebo teda tak. Na to. Tak, jsme ve hře. MDG posílá těžiče těžit, takže ve hře taky. Oba hráči poslali těžáky, takže snad už nebudem znova re. Každopádně pojďme si hráče představit v pravé horní pozici modrý Protoss MDG. A v levé dolní pozici červený zerk Nikla. Tak, máme tady rozhodující třetí hru. V prvním kole roky turnaje CZSK ligy čtvrté sezóny. Tak, kde vlastně v první hře, až bych možná řekl trochu překvapil, MDG vyhrál nad Niklou 1-0. V druhé, dost takové divoké hře, Nikla otočil na 1-1. Kde mu vlastně dvakrát padla třetí báze na šesté hodině. Každopádně určitě všechny hry zajímavé. Ty, ale co a máme to tady teda rozhodující. Jo. Co to tady vidím? Už bych taky slyšel minimálně třeba Flipenda. Kde to staví ten pylon? Určitě by měl být dole. Za proto jsem. A Nikla třetí hru, po třetí různý opening. Build. Tentokrát je to 9,5. Začínal 12 heč, 11,5, pak šel overpool a teď 9,5. Takže čím dál tím víc agresivní. Uvidíme, jestli se mu to vyplatí. A bude to i se speedem, tyjo. Tak tyjo, ale ta vol tady. Hodně. Máme tady foč pod pylonem. Dobře, bude tam trošku tam víc děr. Tam budou probíhat lingy, když je foč pod pylonem? Tam budou určitě probíhat lingové, ale ty zásadní vlastně je, aby si měl gateu nad forge. A když máš gateu pod forge, tak je tam další díra vlastně. Aha. Nicméně, MDG zatím nepřidává gateu, ale kanón. No, takže poprvé taky jde forge dřív než gateu a ano. To by mělo vyplatit. Takže v podstatě i od MDG třetí jiná strategie. V první teda vlastně gateway, začínal. Ale měl by přidat kanón ještě jeden. Určitě, těch linků je hodně. 6 linků dopředu a právě tím, že prohodil tu forge a gate, tak má díru i mezi nima, jo, jak vidíš. A dokonce stále snad... tam není ten druhý kanon. Jo, a dokonce snad bude díra i pod gateou, takže 3 díry. Je to tak? A pořád není druhý kanon. Tohle už nevypadá dobře z MDG. Že Nikla pořád dělal další lingy. Lingy, jo. Ale Nikla ale do toho zatím nejde. Ale posílala jenom tu první šestku teda. Kde tak. Mu chybí ještě jeden link? Mu někde chybí. Jo, tady jich je 6 a jeden honil proubu. No a vidíš, jeden musí chybit. Jo. No, jeden mu... Někde ztratil? Jeden mu, myslím, chcípnul na kanon, nebo ne? Jo. Tak nakonec možná dobrá volba od MDG, že nepřidal druhý kanón.
Ale teda hodně to riskoval. Teda i supply bloku, tak nemůže dělat dalšího lota. No, teprve teď se dělá pylon. Nexus bude za věky. Ano, ano. No, kdyby Nikla zalingoval, tak ho umlátí, no, ale... Ale teď už, no, i když pořád, no. Je tam jeden no, kadun. No, ano. Mezitím teda MDG dělá plus jedničku do ataku. Cyber. To je zase strašně rychle, ta jednička. Jo. Ten Cybercore je docela rychlej. Tak Nikla má postavenou naturálku hotovou a rozjíždí třetí a přidává hydrolyz k den. Ty jo. A to Nodogo nenaskoutuje, protože lingové mají speed. Takže já se obávám, že tady zůstane jeden kanon, než tam přijde 12 hider se speedem a sranží. Jo. Teď teda jedním lotem jde dopředu, ale ty lingové ho sundají. Ty lingové by ho měli ukousat. Teda možná. Ježíš, ty jo, teď má speed, jo. No, ukouše. Ale spíš ty lingové tak místo okousávat lota, tak ho obíhají. Pobíhají oni okolo něj, jo. Obíhačka. Tak no, nakonec ho teda zabil. Takže Hydra jde nenaskoutím. Ale pořád jenom... to chtěl udělat dramatický. Pořád jenom jeden kanon bez dalších lotů, jo. Tak, Stargate? Mezi tím dvě gatey a Stargate, ano. No, jakože... On asi musí ten Stargate, aby se kouknul, co to je jede. Je to taková skoro povinnost, no. No Nikla mezi tím dronuje. Ještě by to chtělo tu třetí bázi roztěžit. A chybí mi tady ještě citadele od Modogo, tak snad jí přidá co nevidět. Měl by. A uvidíme, jestli Nikla přidává už hydry nebo ještě dronuje. Já si dokonce troufnu tvrdit, že už by tam mohl dělat mohli hydry. Být, jo. A je to tak. No, ta citadelka mu bude chybět. A ještě... Jo, už jí dělá. Tak, Kors teď správně letí na scouting. Ano. Že by měl vidět, co na něj Nikla chystá. Letí přímo do mainu. Přímo do mainu teď vidí Hydralis Gen. Vidí Hydralis Gen. A měl by skoro přidat kanóny. Teď uvidí, kolik má hyder. Víc slotů, víc kanónů. Pohlídej si toho Korza, ježíš, to je škoda. Korz teda chcípnul, ale viděl, co měl. Viděl Hydry, viděl Hydraden a já si myslím, že Nikla možná teď se vykašle na Hydry a bude dělat drony. Jo, že no, Madegadonu... Že ho jenom tak jako vystraší. Udělat kanony a bude si dronovat veselé. Madego teda přidal jenom dva kanóny, čtyři loti, možná se dělá speed, ale už by to chtěl i templářský archivy přidat. Byl by to templářský archivy, no. A Nikla, jak jsem říkal, přidává pátou hečku, dvě evolution chambery, dvě creepky a nějak se nechystá hydrovat zatím. V klidu si roztěží, dělá si eko. Donutil MDG udělat tady ty pět kanonů. Přidává další, jo. Akorát teda bude se mu i blbě vylejzat, no. Ale furt nemá druhý asimilátor, tyjo. Ten mu bude chybět, ten druhý gas. To bude, no. Přidal teda templářský archivy. Jde s lotama ven. Těch lotů už má docela dost, jo. No, čtyři, no. Tak na 8 minutu. 8. On má ještě 4 na klifu, víš? Jo takhle, jo. Aha. Jo prosím tě, já jenom na vteřinku odběhnu, jo? 20 sekund, hned jsem zpátky. Přesně. No, tak Modogo konečně dělal druhý asimilátor. Já vám to teda poskytnu jenom hlasově.
Tak jsem zpět. A Nikola teda má docela respekt a přidává dvě sumky jo, na notce. Koukám a tři jsou dokonce tři na třetí. Na devítce, no. Ano. Ale na druhou stranu má docela dost dronů už. Tak tady výprava loture dopředu. A pěkně na tajňačku to obešli tady, kdyby tam byl náhodou uvíky jaký. Ale ta vol je docela slušná, ne, za Niklu? Jo, hlavně jsou tam tři sumky. A i ty hity. 12 hider, to je hodně, to je hodně. Tady ty loty nemají nárok. Do toho by Modogo neměl jít. Uvidíme, jestli se rozhodne. Hele, ale on chce proběhnout. Ježiš, on se snaží proběhnout. Ty vole, a probíhá. Lol. Tak tohle jo, si tak Nikla neobjídá. Tady nezareagoval úplně. Tátku. A těch hider je hodně. Stahuje drony, takže on moc nepřijde. Ty, ale snaží se sundat lér. Lérů, no, tak to se nezapadne. To asi ne. Tak tady vyhodil, sice se povedlo proběhnout, ale nějakých, kolik to bylo, 9, 10 lotů. Úplně za nic. Úplně tak za nic. Tohle, kdyby utočil do těch hider. Burkeři? No, nebude to burkeři. Měl jsem sejm od hydras. No já nevím, no, možná. A nebo půl. Tak Mrdogo tady si myslí, že mu ty loty sejmuli lurkeři. No tak proč ne? Nebo možná to bylo takové povzdychnutí, jako že budou lurkeři potom. No nevím, no. A každopádně... tak člověk se občas dostane do zmatený situace. To jo. Ale proběhnul hezky, to se musí nechat. Možná kdyby to potom tady nějak zakempil nahoře, jo, aby ty hydry tam šly po částech a likvidovali nahoře. Ten průběh byl dobrý nápad. Třeba nahoře nechat jich pár a zbytek nechat pušit do toho. Nevím, možná to šlo udělat líp, no. A no, asi to šlo udělat líp, no. MDG si jde zabrat bázi, i když tam nevím, proč nejde na tuhle jakože jednu hodinu. Jde tady na 11. Jo, a Nikla mezi tím. Jde dopředu. Zaútočí hydra, má těch hyder. Těch je hodně. Hodně. Těch hyder je fakt hodně, ale není tam Overlord. I v tom supply je dost velký už rozdíl. Je fakt, že MDG přišel o hodně lotů. No. A ty kanony, i když jich je tady hodně, tak to nepokryjí bez HTček. To padne, no. Dozadu mu teda přijdou ale loti. Jedno HTčko. Stop na dvě hydry. To nic moc, no. Úplně šťastný. Ale teda... Těch hider je hodně, no. Je fakt, že MDG už má 1-1, zatímco Nikla 0-0, ale hider je hodně, je to tak. MDG byl mimo pozici, no, tady. A jediný, co to mohlo zachránit, to DTčko, tak to stojí veselé, tady schovaný. Jo, jako jediný, no. Ty bláho. Protože ty ovíci tam letí 7 ovíků, a když se tam dostanou, jsou daleko. Tak to DTčko by to tady vyřešilo, tu situaci. Jo. Ještě teda dvě HTčka na rampě, ale nemají ještě energii. No takhle si pomáhá proubama, ale už to tady ztratí strašně moc. Jo, škoda toho HTčka, jinak by to přežil. Tu třetí bázi taky nepřipravil ještě. No ale... Jako drží se ještě. Padne dobrý storm, 75. Škoda. Tak to HTčko tady chcíplo do... Teď padá storma, docela pěkná. Kam škoda toho DTčka. Jo. Teď pak už tady jsou i ovíci. Pak by úplně bez problémů. Jedno HTčko teď má na storm. Energie, jo. Padá storma, ale... Ale hydry už mají taky 1-1, takže... Upgrady jsou skoro srovnaný. Hezky, on jel double evo, Modogo má 2-1, ale... Jo. Ale je to boj, Modogo tady brání srdce rybně. Snaží se. Hele, další storma, docela slušná. A ještě jedna. Tak teď už ale nemá energii, myslím. Jo. Možná bych udělal i Archona z toho. Jo. Tak, nakonec hele, teda... ale, jo, udržel to. To Modogo ubránil. Další loti přichází, hodně lingů, ale to by ty loti ale mohly ovídat. Neměl být problém. To je přece jenom, loty mají už dvojku do útoku.
Ale jak jsem říkal, že bych udělal z těch dvou HTček archony, tak teď by se jeden hodil, jo. No. No, každopádně ubránil. A přijde mi, že... No. Ujde. A Nikla nemá workry. Tady škoda, že MDG si nevzal tu pozici nahoře, jo. Teď tam přichází o tu probu a pylon. Tam, kdyby to zatím měl připravený, jo. Tak by to bylo mnohem lepší. Hlavně on teď nemůže útočit. Protože ví, že Nikla má všude tři sankenky a to prostě... To nedobije. Ale ty ovíce, jak letěly, ty sedm ovíců, jak letěly. To mě to letí zpátky. Vrcej. To je prostě... geniální move. Žádnej gun, žádný korzert, jo. A tady ty loty krásně chytly hydry, který se snažili přijít. Tady padnou, no. Tady by ani ty hydry neměl dávat vent, jo. By mohl jenom bránit. Takhle o ně zbytečně přijde. Tam sice HTčka, ale ty tři sumky prostě udělají obrovskou pomoc tady v tom. Jo, jo. Když by to chtěl, aby MDG si v klidu teď zabral třetí. Ano, tak, zrovna jsem to chtěl říct. V klidu roztěžit. Dodělat si proby, protože tady těží pěti zrnama na naturálce gas. Ježišmarja. No možná pro toho má tolik, že jako možná pět prob těží rychlejš než tři. Možná. A nebo ne. Ale... A tady, pojď stormuj ty. Stormy, no, teď by to chtělo. Jedna, je, dobrá, tady ještě krásná. Ještě vyklikej to. Ještě, dobrá, no, ta by šla. A ještě dvě a, může tady. Ještě na jednu. Tady. No, a teď tam přijde DTčko. To DTčko, jo. To zachrání situaci, protože ty ovíky... První kill. Tady je jen... Jo, dva jsou tady. Přišli tady další ještě loty. No, ale Madagio teď by měl hrát na tebe teď, pěkně jo, se vklidu. Jo, zakempit si, roztěžit, no. Nikam se nehnat, udělat tu armádu, jak měl v první hře. A nebo jít na tu Niklovu, co to je, 10. hodinu, ty jo. Tady tam, jo, nahoře, ano. Nebezpečně, tam ještě nic nemá. Tady tři hečerky. Ale teď ty HTčka, pozor na ně. Oj. Ty blal, tak to byla spíš storma do HTček, ty jo. Spíš si to HTčko vystormoval. No. Ale zkusí to MDG teď na 10. hodinu? Já myslím, že oni neví, tyjo. No, šel se podívat doprava dolů, by, no. By. Ale měl by roztěžit každopádně, prostě zabrat si tu třetí bázi. Poslat army tady na ty ringy, tak no. Tady, jestli se koukne na stream nebo na replay, tak ho hodně bude mrzet, že tu 10. hodinu tady nesvodil. Jo. Tam měl myslím šanci, si, no. Nebo myslím si, že to je rozhodující okamžik téhle hry. No, ještě se může stát ledacos, no. Tak ale, tak přidává pylon. Může, no, uvidíme. No, když si MDG zabere tuhle bázi nahoře a nějakým způsobem i ty dvě dole, tak má v podstatě vyhráno. Kopek navrhuje, že by dal pauzu na pití, jak ve fotbale. Nějakýho kouče, hele. Oddáchli. Ježíš, tady ty vole, on si to neohlídá. Pilon, ale armáda je zase... To je chyba. Mimo pozici. Olala. Tak ale to... Madek to zkouší vpravo dole. Jo. No. Jo, co ta armáda teď... Jo. Protoská tady dělá, ježiš. Se mu to tady rozdělilo úplně. Teď hromada hyder se blíží na naturálku. Ježiš, co Maria, se tady děje? Tady je úplně splašenej. Tady se běhá po celý mapě. Ty pičo. Ale ta naturálka, ty blá, on teď bude bojovat na tom středu a přijde o naturálku. Pěkná storma, ale další storma. Tohle vystormoval hezky, ale teď se musí rychle vrátit domů. Teď je to jak na dotě, tyjo, že hydry se... Hnali ze spoda, po, ze jo, po další vlně, jo. Tak jak jsme na tom s energií, jo, ještě nějaký stormy máme, jako ještě, no ale nemá tu třetí bázi, no. Ale těch hyder je strašně moc a nemá už ani naturálku. Ale jako třetí má dole, se snaží o ní. A pozor, stormy. Ouu. A ty tam zase nejsou ovíci a DTčko je na místě. Jo, tyjo, pěkná storma.
Tyjo, ale má to píše GG. Teď jsi to ubránil, tyjo. Já jako neměl tu bázi, ale no, asi, ale... Asi to nešlo už, no. No, myslím si, že mohl ještě bojovat, no, ale... Každopádně... Nikla vítězí 2-1 a postupuje dál v ruký turnaj. MDG teda ještě neodchází úplně. Padne do loser bracketu, ale ještě se může vrátit. Koukneme se, kam padne. Zatím nevíme, ke komu. Bude tam čekat na svého soupeře. Bude tam čekat na svého soupeře, přesně to. No, teda, ale zajímavý hry, každopádně. A Nikla teda postupuje a čeká na něj v dalším kole Mato. Mhm. Tak jo. Tak další pánové na holení. Jo, tak je mohl fakt, by ještě teď někdo odehrát, ne? Je fakt, že tam toho je ještě dost. Ale jak vlastně Vol SK a Skipy nehrajou, tak tam se bude hrát o dva zápasy jo, méně vlastně v tom nehrajou. Prvním kole. No, no, no. Tam bude free win. Takže mají vlastně hráči ještě pak týden na odehrání. Takže z ruky turnaje se vlastně na tenhle týden čeká ještě na mě a Tachometra. To se odehraje v neděli. To by měl být zlatý hřeb týdne. naše hry jsou takové proslulé. Ty jsou skvělý, takže to určitě je na co se těšit. A v kolik to dáte? Někdy po celo nebo před? Hele, zatím jsme si čas nedávali, uvidíme, jak bude taky moc Fear, který nám to chce odstreamovat, jasný. Takže asi podle toho to nějak taky domluvíme. Ale někdy před, po BVCL asi, no. Nublík teď taky zatím nějakou dobu nebyla, viď? Ale je fakt, že teď je to docela dost, tak... Asi si dáme Nublík někdy jindy ještě. To tak. Nebo jak ty to Dobrá. Vidíš? No, jako já asi... Mě by měla začít dovolená příští týden. Já potřebuji dodělat projektíček, takže pak na dva tak týdny třeba mám potom. Dovolenou. Mm-hmm. Jo, tak by se dala zase takže jedna hra. Jo, jo. Dobrý, ale tak asi to můžeme dneska už uzavřít. Já ti děkuji za spolukoment. Bylo to sice trošku divoké, než jsme to rozchodili nějak rozumně. Ale myslím si, že nakonec ty hry za to stály. Jo, poprali jsme se s tím, hry byly zajímavý. Takže snad to divácky bylo zajímavé. Rádo se stalo, Egu. No a zase tedy někdy příště. Jo, mějte se. Čus. Čau, čau.